Všichni lidi, já jsem v životě neměla chlapa, přítele, partnera prostě v cizině. Neměla jsem. Vždycky jsem měla ty blbce v Česku, že jo? A ty mám prostě chlaposti. Co ti jebe, ona už, ona přijala, ona má už přijala Mariánkovou rétoriku. Češi, retardi. Zahraniční, Dubai lordi. Vyloženě rizmástři, mnohem perspektivnější, úplně jiný svět. GG, chat. Uvědom si, jak kurevsky, kukt je mladá generace chlapů v Česku. Nemáš na byt, budeš u mámy do 30 kvůli hypotékám a kvůli tomu ty vole, kolik to stojí. A i skurve Adéla, i Adéla už prostě řekne, sorry, český kluci, vyloženě neperspektivní sráči, zahraničí ty vole, tam je ten real deal. Bro, my už jsme jak Slováci ty vole, normálně mladí český kluci jsou prakticky teď Slováci prostě nemá smysl zůstávat v rodné zemi,